stání vlastně do Várny chodíme také. Tak já tady v podstatě vedu. Já to tady v podstatě
znamená, že se to musí homogenizovat. Tím, že to je živá výroba, jo? Že není stejný počet kvasinek v každé samozřejmě kádí a tak dále. Takže dávají se 2 várky na sebe, potom 2 nebo 3 kádě do jednoho tanku, pak se naráží 4 tanky k filtraci a to je ten princip toho, že když jdete na tu baterii a ve čtvrtek, že by teda měl být podle mě stejný, jo? Když jde všechno dobře samozřejmě a tak. Takže když jsme se bavili o těch procentech, ještě poslední otázka, tak byli jsme 12% alkoholu a kolik teda to pivo má toho alkoholu, když si ho dáte? Jsem se ptal, můžeme na vteřinku vyrušit? Děkuji. Takže já si vezmu jako první slovo, dovolte mě jako hostitel, to znamená zástupce pivovaru Zubr přivítal po roce na půdě našeho pivovaru, na půdě generálního partnera Středova. Bohužel došlo k drobné nepříjemnosti. Nová ředitelka, paní Jirka Rosková, je momentálně v zahraničí, chtěla vás osobně poznat, samozřejmě provést pivovarem. Bohužel v zahraničí. Vy, kteří tady nejste poprvé, si pamatujete, že vás prováděl pan ředitel Svoboda, který toho času je již generálním ředitelem naší pivovarnické skupiny. Takže se nám také dneska vám nemohl věnovat, takže dneska se musím spokojit pouze se mnou. Dovolte mi, abych vám teda jménem pivovaru Zubr poděkoval za letošní sezónu, která byla podle nás minimálně stejně úspěšná jako ta minulá. Přitáhli jste do pochozu spoustu diváků, přesvědčení spoustu radostí, jsem tam nějaké to zklamání, ale k tomu sportu patří. Nemůže být pouze nebe bez náročů, hráčky prostě musí nějaké být. Já pevně věřím, že do příští sezóny budeme minimálně se svým zapětím a elánem a nasazením. V podstatě ukážete se v nejlepším světle ne na tom poli sportovním, ale na tom poli společenském. Děkuji vám. A pánové, hlavně se to týká vás, pánové hokejství, aspoň se na určitě obejdu, protože bych vás poznal, že se stane, že vás občané dneska nepoznám, když jste v těch drese z toho helmu, takže v tom zápalu boji, takže vás bych třeba mohl i nějak minout, takže to vyprovejte. Já
děkuji tedy hostiteli, že nám umožnil setkat se, tak už to už je si tradice, setkat se zde v Činovaru. Zubr je náš hlavní sponzor, máme ho i ve svém logu, i město, které má ve svém logu, takže ty Zubři jako proto jsme tady v Pivovaře. Já bych chtěl taktéž poděkovat za tu sezonu 2010-2011, byli jsme krůček od finále, věřil jsem, že to vyhraje, ale nicméně sport je hra, takže já si myslím, že příště rok se nám to třeba podaří, abychom se dostali do toho finále. Nicméně myslím si, že ty zápasy byly úžasné a taky to, že tam byla velká účast našich občanů a že ten hokej je to nejpopulárnější sport divácký, nejpopulárnější sport ve městě Přerově. Já myslím třeba, abyste pokračovali v tomto trendu, to znamená, abyste připravili ty diváky na zimní stadion a aby samozřejmě ne všichni se vyslíkali, vždycky jsem měl v šoku, když ty holci se tam začali vyslíkat, nebo jak tam vykřikovali ty výrazy, pozval jsem pana poslance Boháče, jak se přijde pojede na hokej, a on pořád neslyšel, jak jsem vyvedl ven a říkal, poslední se říká je fanklub, jako. Tak on je učitel, tak byl červený a schoval se zase do té výtky, protože to nemohl poslouchat, ale nicméně opět to o sportě je to určitě nadšení či vášní, takže ty vášní jsou u těch diváků. Já vám tedy děkuji za tu sezónu, děkuji za jménem i města Přerova, jako občanů města Přerova, protože opravdu ta návštěva už byla velice dobrá a vlastně byla to hra, která zaujala naši diváky. Takže věřím tomu, že teď si odpočinete a nastoupíte do té sezóny 2011-2012 s plným elánem a že se nám třeba podaří dostat příště do toho finále. Já vám přeji teď pěkné odpoledne a řekl druhou zábavu. A já bych si tady možná mezi vás taky se podíval, protože ať vás potom poznám, když vás někde potkám mimo ledovou plochu. Pěkný den. Organizační věci pan Brinkal na starosti, takže... Já samozřejmě, ať se to sluší samozřejmě z začátku, já se omlouvám, přišli mezi nás i pánové náměstci, byl to byl tady na začátku, pan náměstek inženýr Kulíšek a pan náměstek inženýr Hudin, který má na starosti... Pan dva jsou magistři, já to takže, pardon, mluvám se, pan magister Hudin má na starosti obor samozřejmě sportu, takže určitě velmi rádi, budeme rádi, když nás zavítáte častěji a budeme samozřejmě součástí toho našeho koloritu, který tam vytváříme od naše občany, protože, jak bylo řečeno, opravdu ten sport hokej je jako jedna v mužském pojetí, samozřejmě pan náměstek zastává hájí barvy děvčat, které hájí barvy samozřejmě vystavíte, takže myslím si, že jsme se tady sešli v tom nejlepším a nejvyšším složení, které tady může být. Ještě to setkání uděláme společně, pokud to šlo, já jsem to trochu probíchal, já nevím, že nejsou některý moc na mě moc působí, ale já jsem možná ještě pardon, jestli můžu ještě když jsme se sešli v roce 2007, tak jsme s vedením hokejového klubu se dohodli, že město zmodernizuje zimní stadion a naopak zase hokejový klub jako se bude snažit, aby vstoupil do první ligy. Město to splnilo, hokejový klub taky neděl, já jsem po jediné roli, takže mi to není jednoduchá záležitost. Samozřejmě, teď bychom měli vstoupit do té první ligy, tak je to otázka i financí a víte, jak je to na území města Přerova, těch sponzorů tady moc není. Když máme rozjednaný další významné sponzory, tak já vím, že se nám podaří a že se vrátí i ta spolupráce s těmi dalšími fabrikami, jako je toho Meopta, protože poslouchám, jak panoucí křičí Meo a Meopta zatím staví sády, ale jsou první kroky, že bychom snad mohli najít nějakou cestu do nové spolupráce. Takže pokud se nám podaří sehnat další sponzory, budeme vás i motivovat, abyste zjistili, abychom se do té podmínky i do budoucna dostali. Já bych snad na závěr chtěl poděkovat Pivovaru za to, že nám tady
umožnil jako a pochopitelně i zástupcům dalších sponzorů, kteří dneska přišli a věříme tomu, že ta spolupráce, kterou jsme v posledních letech zahájili, bude pokračovat i do dalšího období a především ke vzájemné spokojenosti. Děkuji. Quiero